Vítám vás další videa z Brawl Stars. Dneska tady máme další poměrně zvláštní a trošku jiný video, protože dneska se budu snažit utratit 146 tiketů. Jak si teďka sami můžete poslechnout? Supercell teďka do hry přidal po delší době special event Robo Rumble. K samotnému Robo Rumble přidali i tadyhle tu zvláštní hudbu a tohle zvláštní pozadí na hlavním screenu. No a jelikož já už si nějaký ten pátek ty event tikety šetřím, tak jich tady mám 146, který mám v plánu v dnešním videu utratit. A 146 event tiketů znamená hodně čestek do nějakého případného openingu. Už delší dobu jsem si neřekl o žádnou hranici lajků, kterou bych si přál vidět pod videem, a dneska by to mohlo být třeba takových 7777 lajků. Pokud mi chceš teda udělat radost, chceš mě podpořit v další tvorbě, tak rozhodně běž kopnout like pod tohle video. Můžeš mi přihlásit odběr, pokud to ještě nemáš přihlášený, protože spousta z vás ten odběr opravdu přihlášený nemá. Na moje videa stejně čumíš, tak mi ten odběr přihláš, ať pak všechny moje videa vidíš jako první a hned. A poslední věc, klasicky, pokud bys chtěl, tak pod prvním odkazem v popisku najdeš můj krásný merch. No a pokud budeš líný chodit do popisku, tak ho najdeš tady nahoře na kartě. Ještě je tady ale jedna věc, kterou jsem chtěl v dnešním videu udělat, a to je speciální nabídka v shopu, speciální oferka. Summer oferka, letní nabídka. Je to 1700 coinů za 129 korun. Já už jsem nějaký ten pátek žádnou oferku nekoupil a ten pocit mi chybí, jak chci nějakým způsobem oslavit nový chat, tak jsem se rozhodl, že si tuhle tu oferku koupím. 1700 coinů je mejch a teďka mě čeká upgradeování. Mám tady 5 brawlerů, který můžu upgradeovat. Tady jsou takhle nějak tak vidět všichni. Je to Daryl, je to Rico, Penny, Poco a Colt. Nejvíc z těch brawlerů hrajou určitě Penny. Což je docela paradox, když jsem na ní ještě nedávno úplně nejvíc nadával. Ale upgradeneme si Penny na osmičku. Zbylo mi 1600 goldů, což znamená, že můžu upgradenout ještě další 2 brawlery na osmičku. Další brawler bude určitě Poco, protože Poco je prostě, to je úžasný týpek. Daryla nehraju vůbec, Rika nehraju taky skoro vůbec a Colt je skvělý brawler, takže zbytečně to nějak okecávat, upgradenul jsem si Colta. A tohle by byly teda ty upgradey. Teďka mě tady čeká Robo Rumble, do kterého můžu vstoupit buď za 1 tiket, 2, 3, 4, 5, 10, 15 anebo 20 tiketů. Pokud se nemýlím, jo, 20 je maximum a já jich tady mám 146, což znamená 7 vstupů za 20 event tiketů, jeden vstup za 5 a jeden vstup za 1. Robo Rumble je event, ve kterém bráníte svůj trezor, zatímco na vás útočí roboti. S tím, že je tam rozdělený na vlny a každou 7. vlnu přichází velký robot. Teď jenom vymyslet, který brawler by byl vhodný pro tenhle special event. Hrál jsem to s Coltem a ten byl boží, ale dřív jsem ještě neměl rád Penny a teď ji rád mám. Nechám si Penny a uvidím, jak bude na tenhle ten special event dobrá. Jak jste mohli vidět na začátku hry, jsme v prvním kole, v první vlně. Zatím je to pěkně jednoduchý, už je tady vlna druhá, taky bez problému. S tím, že váhal jsem, jestli vezmu Colta, naštěstí tady máme spoluhráče, který má Colta, a El Primo je taky jeden z nejlepších brawlerů pro tenhle ten special event, takže já si nemůžu stěžovat, mám super spoluhráče. Teď ještě, aby jsme společně hráli dobře. Přicházejí snipeři, ty jsou taky pěkně hnusný. Každopádně, já jsem si s nima poradil. Ale Primo to hraje jako docela dost načil a to tím způsobem, že vlastně skoro nehraje. A pokud se nepletu, tak v moment, kdy tady přežijete 4 minuty nebo 4,5 minuty, tak máte splněno. Ne, ten Colt tohle to neměl dělat, on tady otevřel úplně cestu k tomu trezoru. To měl udělat trošku šikovnic, protože teď nemáme místo, kde se kryt před sniperama, to je docela blbý. A přichází velký robot, přesně jak jsem říkal, každý 7. kolo. Já jsem nasadil turetu přesně na místo trezoru, takže zmizela. To je zajímavý. Uvidíme, jak moc to bude účinný. Já jsem zapomněl, že ten robot střílí úplně jinak než ty ostatní roboti. Nejlepší na tom je, že jsem stoupil s 20 event tiketama a ty odměny tady budou úplně brutální. Pokud to teda ustojíme, jo, ty 4 minutky. Já nevím, co tady nějak tak jako budu dělat s tou svojí superabilitkou, jo, až ji budu mít načtenou, ale nejspíš s ní budu i bránit, pokud někdo půjde na náš trezor a já ten trezor budu chtít nějakým způsobem ochránit, tak to bude určitě způsob. 12. kolo. Ve 14. kole přichází velký boss, toho se docela bojím. Tak třeba tady posadím turetu, protože chci, aby tankovala, aby to prostě ubránila teďka. A povedlo se. Superabilitku už mám zase z půlky načtenou, takže opravdu nebude problém za chvilku posadit turetu další. Tady je to rychlovka. Ale El Primo mě měl bránit. Přichází velký robot, El Primo je skoro mrtvej, náš trezor je, oh, sakra, to nevypadá dobře, to nevypadá vůbec dobře. Já střelil úplně vedle teďka, nevím proč, jsem to dělal. Odlákáme velkýho robota, povede se mi ho odlákat. Teď jsem šel mimo dosah jeho raket, to se taky povedlo, to byla paráda. El Primo je zpátky, díky bohu, budeme ho hodně potřebovat. Já nasadím turetu, která bude pomáhat s robotem a tohle je velký problém. Tohle je velký problém, to co máme teďka na trezoru, to je faj.
To je vaj, pomoc, pomožte mi s tím, kluci. Vy furt fajtíte s robotem. Vy nejste mrtví. Hej, kluci, kluci, 20% na trezoru, co blbnete? Ne, trezor 8% života, trezor 8%. No je to katastrofa, to je katastrofa, to je konec. 1%. 3 minuty 46 vteřin. Pokud bude čas svítit červeně, tak to znamená, že se to nepovedlo. Svítí bíle, což znamená, že jsme to nějak tak ustáli. Dostali jsme Star Token, to je taky dobrý. Tohle je docela slušná odměna, co myslíte lidi? Po jedné takové hře jsem dostal instantně skoro 9 šestek. Nádherný. Velké boxy otevřu čistě proto, že jsem už dlouho neotvíral. Krásný, nedostal jsem vůbec nic. Dám si Rika, protože ten je taky dost dobrý v téhle challenge a vím, že se i dost hraje. Důvěřuju mu, fakt. Tady se to dost hodí, ty odrážecí bolety. Já vím, že tady chválím zatím skoro úplně každýho brawlera, ale Pem má healovací turetu a ta je tady strašně důležitá. Navíc teďka jako Riko tady mám o něco účinnější superabilitku. Zatím ten tým vypadá skvěle, opět musím chválit výběr brawlerů. Máme tady 7. kolo, přichází velký robot. Já i Colt máme naštěstí našetřenou superabilitku, takže ji použijeme na něj, na svěňáka. A to teďka. Dostal jsem trošku ťavku, ale robot už má půlku života pryč a to je tady teprve pár vteřin, takže paráda. S tímhle s tím týmem to vypadá o něco líp. Bude healovací tureta? Bude healovací tureta, perfektní. Velké roboty dole. Fialoví už jsou docela agresivní, potom chodí červený a potom si představte chodí zlatý. Tureta je pryč, ale máme nasazenou i hned druhou, protože naše Pem je vybavená. Teď jsem nedával pozor a vůbec nevím, v jaký vlně se nacházíme. 14. vlna přichází velký robot, ale myslím si, že teď jsme mnohem líp připravený. Tenhle ten robot nás v minulý hře už složil. Protože jsme na těch 3 minutách jako předtím. Já jsem se vyhýbal docela perfektně teďka tady. Použiju superabilitku, protože robot stojí. Robota jsem hitnul úplně tak, úplně přesně tak, jak jsem měl. A my stále žijeme a máme 92% na trezoru. Tak se tady zdravíme, všichni se protočíme, jasněčka. Další healovací tureta je tady. Jsme tu dva, ale za pár vteřin máme teammate zpátky, není problém. Tady použiju superabilitku, kterou jsem použil úplně perfektně. Snipeři jsou dost hnusní, ty červení už opravdu jo, ale zabili jsme ho. Stejně jako tyhle ty mrchy, nikdy nevím, jak se jmenují, ale vím, že jsou úplně nejhorší. Dostávám na zadek, dobrý. Stále 92%, tureta tankuje. 4 minuty a 5 vteřin ve hře, teď už je to opravdu dost dobrý. 20. kolo, teď jsem si mohl tu superabilitku možná šetřit, protože za chvilku tady máme velký bose. Ba ne, já už mám superabilitku zase skoro načtenou. Tady to je opravdu rychlovka. Velký robot přichází a my jsme ve 4 minutách a 25 vteřinách. No, tak tohle, teď jsem ji měl použít. Colt to naštěstí nějak tak zachraňuje. Za vteřinu jsem tam, borci, počkejte na mě. Pem je tady taky. A teď musíme opravdu hodně tankovat. Teď musí Pem musí vzít všechnu damage na sebe. Healujeme, bohužel se nedá vyhealovat náš trezor, healujeme se jenom my. Robota máme na trezoru, každopádně jsme už skoro 5 minut ve hře. Já to chci udržet ještě ty 4-5 vteřin musíme vydržet. 4-3. Nevydrželi jsme to do těch 5 minut. Každopádně 4 minuty 57 vteřin je snad můj osobní rekord. To je úplně brutální. Už mi ani nezbyly token doublery. Podívejte se na to, kdybych já měl token doublery, tak mám z téhle hry 1040 tokenů. A to je 10 čestek jednou hrou. Tentokrát si Colta beru já, zapínám další Robo Rumble a opět za 20 tiketů. Náš tým se tentokrát skládá z Colta, Rosie a Crowa. Kdo by si vzal Crowa do Roborumble? Co to je za tým, pane bože? Já nám důvěřuju, jo, já nám prostě věřím, ale toho Crowa fakt nechápu. Jestli tohle to nebyl překlik a týpek to myslí opravdu vážně, tak teda jako nevím, co si o něm má myslet. Colt nemá ani hodně životů, nemá ani vysokou damage a já fakt prostě nechápu, co tady dělá. Crow už je zase u našeho trezoru a jsem si skoro jistý, že zase umírá. Naštěstí má náš tým mě, takže to docela tahám. Okej, použiju superabilitku. Trošku jsem tady otevřel, ale věřím, že superabilitka byla účinná. Ne, snipři, ne. 1101 hitem. A to jsou všude kolem vás, jo. Jsem zvědavý, jestli zvládneme tohle z toho robota. Aniž bychom přišli o trezor, protože Crow je mrtvej. Ten jde na smrt prostě, on to snad si to jako uvědomuje. Crow zahlídá trezor, já jdu pomoct, protože ta jinak tady chcípne. Crow zatím perfektně odlákává robotovou pozornost, už to tak perfektní není. 3,5 minuty ve hře. Robot je ale mrtvej skoro, dobrý. Tohle jsem měl přežít, to je docela blbý. To je sice hezký, že dal Crow všechny roboty pod poison, ale jako že bychom tady byli nějak naživo, mi to se jako říct nedá, no. Pomož mi, Crowe, pomož mi, potřebuju tě teďka. Potřebuju fakt každýho. Dobrý, Rosa je zpátky. 4 minuty ve hře, tohle to rozhodně nebude. Tohle rozhodně nepřekoná hru minulou. Ale hru první jsme překonali. Proč Rosa použila svoji superabilitku teďka poprvý? 5%, 1% a jsme dead. 4 minuty 8 vteřin. Ani jsem nezaregistroval, že se mi vypla kamera, omlouvám se. Každopádně 4 minuty 8 vteřin není to nejhorší výsledek, ale ta předchozí hra, ta byla vážně skvělá. Což znamená,
že těmhle pár hrama nepoužil jsem ani půlku svých event ticketů. A těmhle pár hrama jsem si vydělal, nebo získal 20 čestek. Takhle jednoduchý je sbírání čestek v Roborumble, pokud máte tikety. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit lajkem. Přál bych si tady vidět 7777 lajků. Pokud chcete, nebo pokud ještě nemáte, můžete mi určitě přihlásit odběr. Spíš musíte. Pokud chcete, můžete si koupit můj merch, který najdete pod prvním odkazem v popisku. A já se na vás těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně. A ahoj.